chora, paráda, paráda, pošlete jí pre doktora Činča, ra, ra, ra. Naša Mara leží chora, paráda, paráda, pošlete jí pre doktora Činča, ra, ra, ra. Pokud ve Valticích zahlédnete průvod krojovaných se spoustou studentů, koňským povozem a krojovaní nesou hrozen, nejedná se o hody, ale o vinobraní. Valtické vinobraní je již pojem. Je to největší kulturní akce města Valtice. Zahrnuje v sobě tradice, folklor, ale také zábavu, dobré jídlo, spoustu kapel a hlavně ochutnávky vín a burčáků. Jedna z nádherných věcí vinobraní je průvod, který organizuje Střední vinařská škola, jediná svého druhu v České republice, která letos slaví již své 150. výročí založení. Symbolický hrozen byl donesen až na pódium a zde žáci vystřídali folklorní soubory, které do té chvíli bavili lidi na hlavním pódiu. My, hotaři knížecího města Valtic, dnes slavnostně prohlašujeme, že... My, hotaři knížecího města Valtic, dnes slavnostně prohlašujeme, že... Plní svých povinností budeme... Plní svých povinností budeme... Do vinohradu jen tři kroky kráčet budeme... Do vinohradu jen tři kroky kráčet budeme... Silnějšímu pohlaví odporovat nebudeme. Silnějšímu pohlaví odporovat budeme. To přísaháme. To přísaháme. Valtické vinobraní v posledních letech už trvá 2 dny. Střední vinařská škola má na starosti sobotní průvod, takže takovou tu historickou folklorní část. Začíná to přímo v prostorách střední vinařské školy, kdy se seřadí vlastně žáci, zaměstnanci, chystáme alegorické vozy, chystáme i moderní techniku a to všechno vlastně prochází zhruba 2 hodinky po městě. Tak kdo všechno je zapojen do průvodu? Tak my se snažíme, aby v tom průvodu byli opravdu všichni, to znamená, žáci mají průvod povinný, takže ty, co mají kroje, tak si přinesou vlastně z domu kroje, chystají se, maminky je naškrobí a oni potom vlastně reprezentují školu. Zároveň se k nám připojuje i městská vlastně kasa a potom pokračují i zaměstnanci školy, včetně těch alegorických vozů. Celou tu akci má už dlouhé roky na starosti pan učitel Svoboda, kterému chci samozřejmě poděkovat za to, že to už 30 let funguje bez problémů. Hrozen převzal pan ředitel Tomáš Javůrek a pan starosta Aleš Hofman a sobotní vinobraní bylo oficiálně zahájeno scénkou a písní žáků střední vinařské školy. Smítání, smítání, krásně zní, když prostíky po hlavičce kmítají. V letošním roce Valtické vinobraní zažilo spoustu novinek. Svou premiéru v pořádání vinobraní mělo nové vedení města s novou kulturní komisí, která připravila další novinky. Tak letos jsme hlavně rozšířili Valtické vinobraní na 2 pódia. Hlavní stage máme zde na náměstí, druhá stage je na zámku. Třetí stage je potom v areálu Šato Valtice. Všechny 3 pódia jsou plné kapel, cymbálových muzik. Včera probíhal program pro děti, je to opravdu rozmanité a každý si najde to své. Všimli jsme si, že máte vlastně i náměstí obohacené o velké obrazovky, takže jak to funguje? Ano, je super, že vlastně i lidé, kteří na travnaté ploše, která je tady na Valtickém náměstí opravdu taková dominantní a je pro lidi, tak lidi můžou ležet na dece, užívat si, vzít si ten burčáček a mají přenos, živý přenos z pódia, a nemusí sedět na dřevěných lavicích před pódiem. Můžou si to užít v leže, což je super. Kdo vystoupil z doma?
domácích programů? Dneska zahájil program o 11:30 dětský soubor Malá a velká borověnka, následovali poté mužáci, bobule, bylo to moc pěkné, já jsem strašně ráda, že tady ve Valticích fungují všechny tady ty spolky. Včera musím zmínit i osminku, cymbálovou muziku, všichni tomu věnují spoustu volného času, spoustu energie a funguje to tady ve Valticích. Jsou ochotní vystupovat jak už na Valtickém vinobraní, ale i na dalších akcích, které pořádáme. Jaký jste nachystali takový největší tahák Valtického vinobraní, co se týká kapel? Asi ta topka dneska nás čeká v sobotu. V podvečer začíná hrát opět Radeček a následuje Slza. Na zámku je poté Harafica a Hradišťan na Jiří Pavlica, což je, si myslím, spíš směřované takový folklorní, takže kdo chce moderní hudbu, moderní scénu, zůstává na náměstí, kdo chce jít trošku k tomu cymbálu, tak jde na zámek. Nejen pro dospělé, ale i pro děti byl nachystán program ve školním dvoře, který měli na starosti lektoři Duhovky Břeclav. My s kolegyní na Duhovce Břeclav tak jsme připravili takové historické okénko, takže tady máme železný šerm, děti si můžou vyzkoušet různé meče, asi 600 let historie, které tady projdou jim rukama, a potom kolegyně si připravila různé řemesla, zpracování vlny, ukázky z drátenického cechu, takové věci. Hry, hudba a zábava, ale také spousta stánků s vínem, dobrým jídlem, rukodělnými výrobky, to vše bylo k dispozici návštěvníkům. Na co se na vinobraní nejvíce těšili? Odkud jste přijeli? Ze Slavkova u Brna. Co vás sem přilákalo, jak jste se o akci dozvěděli? My jsme jako každoročně s ženskýma jezdíme na wellness, ale to jsme to změnili a dohodli jsme se, že jsme jeli jenom na víno. A zeptám se, na co se nejvíc těšíte z programu vlastně Valtického vinobraní? Na víno, na hudbu, na tanec a na to, že jsme sami ženy, máme volný víkend. My už jezdíme hodně dlouho, my už to máme tak jakoby, vždycky jako známí řeknou, tak jedem. Na co se nejvíce z programu těšíte? Na kapely. Na víno, ale řekni na víno, ne. Tak jako asi všeobecně na všechno. Připravit takovou velkou akci, kterou navštívilo okolo 6,5 tisíce lidí, to už je obrovská zodpovědnost. Jak velký tým akci připravoval? Pane starosto, jak významnou akcí je Valtické vinobraní pro Valtice? No tak samozřejmě vinobraní ve vinařském kraji je něco jako pro zemědělce, kteří pěstují pšenici do žinky. A vzhledem k letošní úrodě, která podle vyjádření vinařů je opravdu bohatá na cukr, si myslím, že i to letošní vinobraní nejenom z pohledu pro ty vinaře, ale v rámci cestovního ruchu bude mít velký význam.